Tak čau, já jsem Radek. Díky moc, že jste přišli na naši přednášku. My jsme pro vás původně měli nachystanou takovou fakt jako skvělou odbornou přednášku o vztahu k změn klimatu a jídla, kterou měl vést Luboš Slovák, který se tomu tématu přímo věnuje na doktorátu na Enviru, jenomže dneska onemocněl, takže jsme museli na poslední chvíli vlastně vytáhnout z té jeho přednášky vlastně to, co budeme moct odprezentovat my. Takže kdybyste měli během té přednášky pocit, že to není úplně vyladěné, nebo že jsme trochu nervózní, tak je to tím, že jsme to prostě dělali teďka takhle jakože na koleně. Takže ta přednáška je rozdělena na takové dvě části. Ta první bude taková odbornější o tom, co už jsem říkal, jak souvisí změny klimatu a s potravinama. A v druhé části tu bude vést Dáša a v druhé části se vás budu snažit namotivovat pro to, abyste přijeli na historicky druhý český klimakem. A já teďka předám slovo Dáši a budu mezi váma chodit a rozdám vám letáčky, které bych byl rád, byste si vzali, přečetli, pročetli a tak. A ještě, kdyby chtěl někdo nám pomoct vylepit plakát, tak mám tady dva plakáty, tak kdybyste někdo chtěli, tak vám ho taky dám. A teďka už předám slovo Dáši a ta začne naší přednášku. Ahoj. Jo, super, čau. Já bych vám chtěla jenom říct určité informace, které jsem si od Luboša z té prezentace vytáhla a rozumím jim. Určitě nejsem odborník, ale až budete mít nějaké dotazy, tak se mě klidně ptejte, pokusím se na ně odpovědět, případně Radek a snad to bude OK. Každopádně to, o čem bych chtěla dneska mluvit, jsou nějaká témata, která tady vidíte, což je o tom, jak si zajišťujeme obživu, vůbec nějaká jakoby produkce těch potravin a jaké jsou tam nějaké politicko-ekonomické souvislosti, co to vlastně je ta potravinová bezpečnost a co způsobuje nedostatek potravin v určitých vlastně částech planety a jaké jsou nějaké environmentální dopady a co s tím vlastně můžeme případně dělat. Když se podíváme na ty potravinové zdroje, což vlastně nějaký potravinový zdroj naší obživy, ať už obživy lidí nebo zvířat, tak k tomu samozřejmě potřebujeme nějaké určité postupy. A když se zaměřím na nás, na lidi, jak si vlastně tu obživu obstaráváme, tak v současné situaci, tak jak to je nastavené v tom 21. století, nemůžeme myslet jenom na to, že si získáváme tu obživu jenom vlastně jako z půdy, kde něco zasejeme, potřebujeme k tomu nějaké dobré klima, nějakou pracovní sílu, která to pak třeba sklidí a my to sníme, ale v současné době k tomu hodně využíváme různé technologie a využíváme různé přírodní zdroje, vodu, minerály a tak dále. A pak je tam taková jakoby velká oblast, na kterou musíme také myslet a s tou produkcí to souvisí a to jsou právě různé instituce, které to ovlivňují a to jsou to nějaké organizace, které se tím zabývají, které to různě třeba distribuují a prodávají, ale i politika, která do toho různě zasahuje, různé právní zákony a různé regulace, které nám určují, jak to vlastně má fungovat. A to, jak si tu potravinu obstaráváme, není jenom sběr a lov, ale i vlastně nějaké jako chovy a pěstování ve velkém. A určitě to, s čím souvisí potom jakoby hodně to klima, je i co se s těmi potravinami děje dál, což je nějaký způsob to, jak je zpracováváme, jak je skladujeme, kde je skladujeme, co k tomu využíváme, k tomu skladování a jak je distribuujeme, jestli putují jeden metr nebo přes celou planetu. A potom i ta samotná konzumace, kolik toho skonzumujeme nebo právě neskonzumujeme. A určitě je dobré u té celkově tady té oblasti nezapomínat na to, že s tím souvisí i všechno další, co tady vidíte, jsou to ty pesticidy, geneticky modifikované potraviny, ale i právě různé mezinárodní dohody, o kterých se budu případně ještě potom zmiňovat, nebo nějaký lobbying samozřejmě různých lidí. A s tím souvisí samozřejmě mnoho problémů. To, že potřebujeme jíst, aby jsme žili, tak nastala situace, kde v současné době potřebujeme nasytit tady ten počet těch obyvatel, ale vlastně do budoucna ten počet obyvatel bude ještě větší a ještě větší a v blízké budoucnosti jich bude 9 nebo i více miliard a bude velký problém tady to velké procento obyvatel nasytit. A to, co je současný velký problém, což asi všichni tušíte, je, že máme nějakou 1 miliardu hladovějících lidí a nemají jídlo nebo nemají kvalitní výživné jídlo. A samozřejmě důležité je vidět i to, že
s tím, jak vyrábíme ty potraviny, jak je pěstujeme, jak je distribuujeme, tak způsobujeme to, že je nějaká eroze, různě kontaminujeme tu vodu, která potom už není moc dobře pitná, spousta lidí nemá přístup ke kvalitní vodě a půda, o které se potom budu zmiňovat, je taky jako velikým, velikým problémem. A to, co souvisí je vlastně s naším hnutím, je určitě nějaký boj o to, aby se snížila vlastně emise skleníkových plynů, která vlastně velmi, velmi rychle roste. No a samozřejmě to, aby jsme odstranili ty všechny problémy, je potřeba řešit to jako celek a řešit to jako celou klimatickou změnu. A tady ta produkce těch potravin není vlastně úplně tak jako jednoduchá, souvisí vlastně se spoustou politicko-ekonomických různých aspektů. A je to jenom o tom, nejenom o tom, vlastně, co jsem před chvilkou vymenovala, ale i o tom, jaká je třeba jako poptávka a nabídka, jaký vlastně funguje import-export, jaká je vlastně úroveň vůbec té společnosti nebo jaké máme technologie. A pak je tam právě to velký problém té půdy, o které jsem mluvila v tom předchozím slajdu. A nejenom o tom, že ji nějakým způsobem kontaminujeme a potřebujeme využívat, a to, že vlastně dochází k nějakému odlesňování, a nebo k tomu, že ta půda potom už není využitelná pro pěstování, ale i to, že dochází vlastně k nějakému záboru půdy. Často k tomu záboru půdy dochází buď nelegálně, anebo se ta společnost, která si tu půdu bere, vůbec jakoby nedívá na nějaké hospodářské, sociální a další aspekty a dochází potom třeba k nezrovna příjemnému jednání s těmi lidmi. A samozřejmě to, že tu půdu potom vlastní jakoby jenom pár nějakých nadnárodních firem. Potom, jak jsem zmiňovala, že tam jsou nějaké ty úmluvy, tak jedním z velkých problémů potom, hlavně pro Evropu, je právě ta transatlantická obchodní a investiční úmluva, která v současné době ukazuje to, že se k nám může dostávat spoustu potravin třeba z USA nebo i odinut, ale zrovna z USA k nám těch potravin putuje velké množství, ale v USA mají jako ty limity na ty potraviny o hodně nižší, než máme tady, takže se k nám dostává třeba spousta potravin, které jsou geneticky modifikované, jsou se spoustou pesticidů, hormonů. Obecně ten jako standard je nižší a díky té úmluvě se to vlastně, nebo spíš kvůli té úmluvě se to k nám dostává. Tak to je třeba jenom jedna z těch úmluv mezinárodních. A vlastně s klimatem velmi jako úzce souvisí vlastně problém hladu a ta téma té potravinové bezpečnosti. Ta potravinovou bezpečnost, kdybych měla definovat, tak je to nějaký způsob, jak zajistit úplně jakoby veškerým lidem potraviny, které jsou fyzicky i jakkoliv jinak dostupné, ale zároveň jsou to potraviny, které jsou výživné a dokážou tomu člověku, kterou tu potravinu má, zajistit úplně jakoby ten takový vlastně fyziologický vývoj a fungování, že může vést prostě aktivní život. A to vlastně jakoby spousta obyvatel vlastně na planetě vůbec nemá. Takže tu potravinovou bezpečnost by bylo potřeba zajistit. A proč máme vlastně ten hlad? Je to vlastně jeden z důvodů, může být třeba růst vůbec cen úplně těch nejzákladnějších potravin. A proč ty ceny rostou, jsou tady vlastně jako vypsané, ale nejsou to jediné důvody, proč vlastně rostou ceny, ale příkladem může být prostě jenom to, že roste obyvatelstvo, což je takový jako první věc, co člověka napadne, ale tady chybí to jsou biopaliva, nebo sucho, nebo to, že stoupá cena ropy. A jenom mám tady nějaká data 10 let zpátky, jak rostly vlastně počet hladovějících. Nemám teď to současné číslo, jestli třeba někdo víte, tak můžete říct, jaký je současný počet, ta miliarda těch hladovějících. A nevím, jestli někdo tušíte, tak lidi to na mě vykřikněte. Kroutíte hlavou. Určitě to bude větší číslo, prostě za těch 10 let se to změnilo, ale roste to hodně rychleji než třeba dřív. A k tomu hladu je důležité vědět to, že není to o tom, že bychom neměli ty potraviny, že bychom nedokázali ty lidi nasytit, kdybychom si vzali jenom v potaz to, kolik se toho po celém světě vypěstuje. My bychom dokázali nasytit opravdu úplně každého na této planetě a to tak, že by mohl mít přesně takovýto příjem těch kalorií. A ono se to akorát neděje. A děje se například úplně opak, například to, že spousta lidí
buď nemá přístup k potravinám, anebo ty potraviny vlastně vůbec nejsou dostatečně výživné, nejsou tak plnohodnotné, aby vlastně zajistili kvalitní jakoby třeba vývoj a růst toho dítěte, a proto tady to vlastně ta velká část vlastně těch dětí umírá a právě kvůli tomu, že prostě nemají tu výživu. Pak je tady ten druhý paradox, a to je to, že je celá 1 miliarda lidí, nebo ještě možná teď aktuálně je to větší procento, trpí nadvahou a obezitou právě kvůli tomu, že jí nadbytečné množství jídla. Takže tady mám takový vlastně ten paradox toho. A samozřejmě otázka je, jak to odstranit, a nabízí se otázka, proč teda ty lidi hladoví, co to způsobuje a proč se to děje. A jakoby jednou z těch odpovědí je samozřejmě to, že je nějaká jakoby nerovnoměrná produkce těch potravin, a možná úplně jakoby se to dalo říct tím klasickým paretovým pravidlem, kdy 80% vlastně jakoby, respektive 20% nějakých třeba jakoby nejbohatších států světa spotřebuje 80% veškeré produkce. Je to takové jakoby jenom ten jakoby průměrný odhad. A kdybyste to chtěli jakoby přesněji třeba, jak je to na ty obilniny a tak dále, tak jenom 18% světa spotřeboval třeba tady tyto procento obilovin a živočišných bílkovin. Další jakoby důvod, proč se hladoví, je to, že v těch zemích třeba globálního jihu se často dostává do situace, ty země se dostávají do situací, kdy se tam otevírají různé jakoby fast foody, jako různá nevýživná jídla. Dochází k tomu, že se stěhují do nějakých měst a už nemají přístup k půdě, a ta půda už třeba pak není tak kvalitní. A pak jsou to samozřejmě všechny ty problémy, jako vznik nějaké chudoby, různých konfliktů a válek. A samozřejmě v tom hrozně moc hraje i nějaká jakoby mocenská politika. A pak samozřejmě ta klimatická změna, o které se ještě budeme bavit. A když už jsem se bavila, nebo když jsem vám už říkala o té potravinové bezpečnosti, tak jakoby ta vize by byla krásná v tom, že by jako každý měl přístup k té výživné potravině, k té plnohodnotné, a to vlastně úplně jakoby tím nejjednodušším způsobem. Nemusel by to, aby ta potravinová bezpečnost byla zajištěná, tak by to mělo znamenat, že i právě v době třeba toho konfliktu nebo prostě nějaké nenadálé situace pořád bude mít přístup k těm potravinám, a to vlastně zajištěné není. Opět tady mám jakoby znázorněné nebo vypsané, co všechno vlastně způsobuje problém toho, že ta bezpečnost není naplňovaná, že to není jako jedna věc, která to způsobuje, ale že to je jako komplex různých problémů. A jedním jakoby opravdu jako hodně, hodně velkým problémem je tady ten poslední bod, to, že vlastně se hodně potravinami buď plýtvá, anebo se i ztrácí. A v tom je jakoby dost velký rozdíl. Například při tom skladování nebo vůbec nějaké té distribuci potravin se toho ztratí jenom vlastně kvůli tomu, že se to tak různě přeskládává a někde se něco zapomene. A potom se samozřejmě plýtvá, a to plýtvání je trošičku jiné v zemích severu a v zemích toho globálního jihu. Například v zemích toho severu to plýtvání je způsobené to vlastně to, co znáte, že když potravina prostě prošla, tak se musí vyhodit. Potřebujeme mít plné regály, aby jsme měli ten jako nejlepší výběr a nejlépe jako spoustu značek, aby to všechno jako krásně vypadalo, a ta zelenina nebo jakýkoliv produkt musí mít přesný tvar a vzhled, jinak se prostě musí vyhodit. A naopak v těch zemích globálního jihu tam ten problém není takovýto, ale k tomu plýtvání a ztrácení vlastně dochází taky. Například jenom to, že ta potravina často může být napadena nějakým škůdcem, a často taky z toho důvodu, že v těch zemích nemají moc třeba prostor, jak ty potraviny jako dobře uskladňovat, takže spoustu těch potravin se zkazí a pak vlastně dochází k těm ztrátám i právě v těchto zemích. No a určitě, co je velmi důležité, tak vlastně jakýmsi jako druhotným nebo nepřímým plýtváním bychom mohli nazvat i to, že spousta těch potravin se vyrábí jako krmivo pro živočišnou výrobu nebo jako biopaliva. A teď je nějaká čísilka.
Tady to číslo je takový odhad a často se asi bude jako měnit. Není to něco, co je stabilní. My jsme se teď jako s Radkem před chvilkou o tom bavili, kolik vlastně to zemědělství pardon za ty chyby a překlepy, jde, že jsme to dělali na začátku dneska ráno. Každopádně to zemědělství vyprodukuje těch emisí asi spíše k těm 17 až 20%, ale může to samozřejmě narazově třeba vyrůst i výš. A důležité, když už jsme na tom Veganfestu, je zmínit, že to největší část právě způsobuje chov těch zvířat, který produkují právě 14,5% všech emisí z toho celkového objemu těch emisí. A někteří z vás asi budete znát tady ta čísla, když se vlastně o veganství zajímáte, tak je pro vás třeba i ta ekologický aspekt důležitý, ale třeba pokud jste ta čísla nikdy neviděli, tak je dobré vědět, že ta spotřeba masa je jako opravdu obrovská, je enormní, zejména v těch bohatých zemích, na tom severu je to třeba 79 kg masa obecně za rok a na jihu je to tak třeba kolem 30 kg za rok. A tady mám třeba číslo, když chcete vyrobit 1 kg hovězího masa, kolik na to potřebujete vody a obilovin. Nejsou tam samozřejmě všechny další věci, co k tomu potřebujete a kterými potřebujete vlastně vůbec nakládat, aby se vůbec něco takového vyrobilo, ale je tady 15 000 litrů vody. Na kuřecí je to třeba 6 000 litrů. A 6,5 kg obilovin jenom na ten 1 kg toho masa. Asi se dokážete představit, kolik by 6,5 kg obilovin zasytilo lidí a čím by se samozřejmě vyřešilo něco jiného, než někomu dát ten 1 kg toho nějakého stejku například. A obecně, když už jsme o těch obilovin a nějakých dalších jakoby krmiv, tak je důležité zmínit, že veškerá orná půda, co tady jako na planetě je, tak celou 1/3 zabírá vůbec jenom to pěstování toho krmiva pro ta zvířata. A má to samozřejmě nějaké dopady na to, že potřebujeme tu půdu někde pro to, aby jsme to krmivo pěstovali, nebo i další jako věci, co potřebujeme pěstovat. Takže dochází jak k degradaci určité půdy, nebo i k tomu, že odlesňujeme, aby jsme té půdy měli víc. A vůbec ta živočišná výroba zabírá 8% vůbec celkové jakoby, veškeré jakoby vody, kterou potřebujeme jako lidi, tak nejvíc toho vlastně těch 8% je z té živočišné výroby. A ty emisní plyny, to už jsem zmiňovala, ty skleníkové. Tak, prázdný slide. A tady je odkaz, který samozřejmě teď asi neproklikáme úplně celý. A každopádně, jestli bude tady fungovat internet, tak vám aspoň ukážu, co na tom odkazu najdete. Je to stránka, která vám načítá každou sekundu různé informace, co se děje. A tady vidíte třeba, kolik je vyprodukováno tun během jedné sekundy, teď 6 sekund, 7 sekund, vůbec nějakého jídla, kolik je toho zkonzumováno a kolik je toho vyhozeno. A ta stránka je jako velmi objemná, že když si prostě sjedete níž, tak se můžete dívat prostě na další data, kolik třeba tun vody se spotřebovalo, energie a tak dále. A chtěla jsem vám třeba ukázat, co by vás mohlo zajímat zase z hlediska té rostlinné a živočišné výroby, kolik vůbec třeba jakoby procent třeba nakrmí, jaký je rozdíl mezi tady jakoby jehněčím a hovězím, nebo když chceme rýži a brambory, tak kolik toho vlastně může nějak jako nasytit, je třeba nějaký 1 hektar půdy. A takhle si vlastně to můžete proklikávat dál a dál, takže to teď tady nebudeme určitě všechno proklikávat. Ale je tady jakoby druhá část, a kterou už nechám na Radkovi. A já tam nemám uložený ten odkaz, takže já ti to najdu, jo. Tak čau. Já se vás teďka v této druhé části přednášky budu snažit přesvědčit, abyste společně s námi dělali takovou věc, a to abyste na konci v poslední týden v červnu od 27.6. do 1. července, abyste společně s náma jeli pravděpodobně do severních Čech dělat takové věci jako spát na louce, ve stanu, zároveň jíst 5 dní veganské jídlo a taky,
A taky poslouchat přednášky skvělé o energetice a o různých jako o změnách klimatu a podobně. A zároveň, abyste společně s náma se přidali k protestům proti fosilním palivům. Jak jsem říkal, jsme limity, jsme my. A naším hlavním cílem je v podstatě bojujeme za klimatickou spravedlnost a jsme proti fosilní hnutí, proti fosilním palivům, zejména v České republice proti uhlí. A jedna věc, co je na nás jakože zajímavá a důležitá, je náš manifest, který najdete na naší stránka www.limitysmemy.cz a tam například najdete i to, že se hlásíme k udržitelnosti, což pro nás znamená, že vlastně nechceme jenom mluvit o té udržitelné společnosti a o té společnosti bez fosilních paliv a bez živočišných výrobků, ale že to je vlastně žijem, takže vedeme takovou politiku, že na všech akcích našich vaříme vegansky a prostě to, což je pro nás hodně důležitý aspekt vlastně toho boje proti fosilnímu průmyslu. Já vám teďka pustíme 9-minutový film, protože my jsme ten klimakem už pořádali loni, taky na konci června, a je takový, z toho byl takový 9-minutové občanské noviny, co nás natočil Martin Marek, a abyste jako nasáli tu atmosféru, co to vlastně je ten klimakem a podobně, tak my vám ho pustíme. Nemáme zvuk? Tak ještě mám prej něco říkat. Tak to... Já vám řeknu asi, jak jsme vznikli. My jsme vznikli v roce 2015 jako hnutí, které tehdy minister průmyslu a obchodu Jan Mládek přišel s nápadem prolomit limity těžby hnědého uhlí na severu Čech. A v případě, že by se ty limity těžby prolomily, tak by byla prostě zničená vesnice Horní Jiřetín. My jsme se tehdy postavili na obranu proti tomu a měli jsme jako kampaň, tu vesnici se podařilo zachránit, ale na dole Bílina, což je vlastně další důl, velký, ohromný, uhelný, tak tam se ty limity prolomily. A my jsme se rozhodli, že vlastně po té kampani, že se chceme nějakým způsobem změnit, že se chceme přidat k takzvanému hnutí za klimatickou spravedlnost, které teďka roste po celém světě a které vlastně se snaží o co nejrychlejší ukončení fosilních paliv, v podstatě co nejrychlejší ukončení těžby a spalování uhlí, co nejrychlejší ukončení těžby a spalování ropy. A v podstatě ten důvod a ten vlastně hlavní příběh, který my se snažíme tou naší činností a těma klimakempama a našima akcema vyprávět, tak je vlastně o změnách klimatu, protože jak možná všichni víte, ale k tomu se dostanu pak ještě v té druhé části té přednášky, tak změny klimatu jsou jeden z největších problémů vůbec teďka jako současného světa a bude se to dál jenom prohlubovat, takže asi už máme zvuk. Takže teďka můžete krásně nasát atmosféru toho, co to ten klimakem vůbec je, a já vám potom asi ještě něco dalšího řeknu. V Horním Jiřetíně se na konci června uskutečnil první český klimakem. Cílem bylo upozornit na problematiku těžby a spalování fosilních paliv, konkrétně hnědého uhlí. Obdobné akce se konají v posledních letech po celém světě, kdy tisíce lidí nenásilným způsobem požadují klimatickou spravedlnost. Na kemp dorazili ekologičtí aktivisté z České republiky i zahraničí a 5 dní zde probíhaly diskuze, přednášky a workshopy. To je místo, kde se potkává víc aktivistických scén nebo skupin z České republiky a vlastně ani nejenom aktivistických, ale jiných sfér společnosti. Místo, které jsme zvolili, bylo na začátku trošku širší a my jsme se snažili postupně vydestilovat tím, jak lidi byli ochotní nebo neochotní s náma spolupracovat a jak se měnila situace do nějaké koneční podoby. Nakonec jsme vlastně úplně nejradši, že jsme v Horním Jiřetíně, protože to je jméno města, který v České republice kdokoliv, kdo se zajímá o veřejné dění, asi zná. Ten pozemek je obce, akorát kousíček toho pozemku je tady paní sousedky, paní Křížové, která je skvělá, neměla proti tomu nic. Musím říct osobně, že jsem nezaznamenal v podstatě snad s jednou výjimkou žádný jakoby zásadní nebo hlasitý odpor.
Co se týká zastupitelstva, tak ani ta. Naopak s tím tématem toho kempu souhlasí jednoznačně. Ano, poskytli jsme tento pozemek, samozřejmě nějaké to zázemí, tady třeba tím, že to je vedle té čovky, tak je možnost třeba pomoct nějak s elektřinou, i když většinu elektřiny si vyrábí kemp z obnovitelných zdrojů tady na místě, což je zase další nádherná věc, že tady vlastně je tato záležitost se koná s podporou obnovitelných zdrojů. Nadšení místních brzy vystřídila realita České republiky. Ministerstvo vnitra totiž počátkem roku ekologické aktivisty opět zařadilo na list extremistických organizací. Díky tomu spustila policie manévry nebývalých rozměrů. Běžná finanční kontrola, pane. Jo? Není namátková kontrola, to je záměrná kontrola, protože samozřejmě znají Ibru Ibrahimoviče a ví, že tady občas vozí přátelé, takže to je zcela záměrná buzerace, to není žádná náhodná kontrola. Jenom vás nebo kontrolují všechny občanky, nebo jak to dělají? Všechny nás v tom autě kontrolují. Nikdy mě tady nekontrolovali jindy, nezažil jsem podobnou kontrolu jinde v republice, kromě řidičů nekontrolujou samozřejmě normálně. A nemá to souvislost s tou akcí těch ekologů, co to probíhá? No, proč by mělo? Proč by mělo? Takže nemá? No. Nemá. Nejste tady kvůli ekologům? Ne. Vlastně pro mě to je radostný, když to vidím tady tohle všechno dokola, protože asi o 10 kilometrů dál v roce 96 před 21 lety byl velký mezinárodní tábor se stovkami lidí, zvaný Lipkotopie, Ekotopie, ale bylo to v Lipkovicích, tehdy už zbouraných. Od té doby vlastně po celou tu dobu tady srovnatelná akce nebyla. Byly blokády samozřejmě na Šumavě, ale to byly akce s jiným specifickým významem, ale že by se lidi takhle sešli na skoro týden a otevřeně plánovali, vyprávili si, sdíleli zkušenosti a naplánovali si společně nějakou akci, kam se zítra vypraví, tak takového nic tady dlouho nebylo a pro mě to je nádherný, protože mám pocit, že to ekologické hnutí upadající se proměňuje zase zpátky v ekologické hnutí, tak jako ty staré stromy v pralese, které odumřou, z nich vyrůstají nové stromky, tak stejně tak snad tady na Klimakempu vyrůstá nové české ekologické hnutí. Tady jsou limity, tady jsme my. Jsem tady, protože chci ukázat, že těžba uhlí a spalování fosilních paliv není budoucnost. Mně připadá, že jsou jiné možnosti, než je tady tohle. A pro mě je tady ta situace v podstatě jako minulosti a myslím si, že je hrozně důležitý tady tímhle způsobem vyjádřit jako nějaký občanský postoj, který říká, toto je minulost, pojďme to dělat jinak, pojďme se posunout k nějakým čistějším formám třeba energetiky a spravedlivějším. Protestujeme proti uhelnému průmyslu, který přispívá ke klimatickým změnám. Jsme tady proto, aby se neprolovaly limity, aby se nepálo uhlí, k čemu se zavázalo na pařížské konferenci a naše vláda to zřejmě nehodlá dodržet, jak to tak vypadá. Horní Žetín sa stal takou symbolickou obcou, ktorá je roky ohrozená ťažbou uhlia a myslím si, že práve na príklade tejto obce to môžeme ukázať, ako je to nezmyselné. Sem patríme. Teď stojíme na hranici limitu ťažby. A my sme limity. Takže teď vlastně účastníci toho pochodu se u Černic nastoupili do autobusu a přesouváme se na jednu z mnoha nahlášených veřejných shromáždění. Nevíme ještě přesně kam a nevíme ještě, co se bude dít. Právě jsme uspěli, dostali jsme se do dolu Bílina a bude následovat první plénum, na kterém se rozhodneme, co bude dál. Je nás tu zhruba přes stovku a je pro nás důležitý být zrovna na Bílině, kde vláda rozhodla, že se bude těžit dál. Pro nás je to nemožný scénář a proto tady jsme. Stroje nefungují ani na ČSA a je to pro nás veliký úspěch a je to pro nás znamení do budoucna, že i náš hlas je slyšet. Práce začíná.
hnutí prostě tady na tom kempu. Očividně, když se podíváte okolo, tak lidem se rozhodně nebude chtít na tohle jenom vzpomínat. Doufám, že příští rok a další roky nás bude jenom víc a budeme dělat daleko lepší, kreativnější a důležitější akce, než byl tenhle začátek. Limity jsme my, původně znamenalo limity těžby uhlí právě u Horního Jiřetína a tadyhle na Mostecku. Byly to ty původní limity těžby, které byly ustanoveny po revoluci. Nyní jsme se rozhodli, když už vlastně limity nejsou takovým tématem, protože byly uchovány a naopak na dole Bílina byly prolomeny, tak limity můžou představovat limity nás všech. Můžou představovat to, že převádíme nějakou teorii v praxi, že jenom na nás, jestli se té těžbě uhlí postavíme obecně a nejenom tady na Mostecku, ale v kontextu globálním, v kontextu celého světa. Vlastně je to, pro mě je to třeba i symbol nějaké přímé akce. To, že ten limit jsem já a já se musím zvednout a pokud chci, aby klimatická změna se zastavila nebo aby se něco změnilo, tak o tom musím rozhodovat já sama. Takže to byla taková vzpomínka na loňský první klimakem, který jsme uspořádali. A vlastně já vám ještě krátce řeknu, jak jsme se k tomu klimakempu propracovali. My jak jsme skončili tehdy s tou kampaní, tak jsme vlastně nás bylo pár lidí a přemýšleli jsme, co budeme dělat dál a rozhodli jsme se, že začneme mobilizovat lidi v Česku na typově podobnou akci, která se dělá v Německu, která se jmenuje Ende Gelände a která se tehdy konala v německé Lužici a my jsme vlastně tam mobilizovali 70 lidí z Česka. A tam tehdy blokovalo hnědouhelný důl Velcov Süd, tam blokovalo nás, tam bylo nějakých 4000 lidí, takže v tom Německu jsou to fakt jako masivní akce prostě občanské neposlušnosti. A my jsme, jakože jsme přijeli zpátky, byli jsme z toho hrozně nadšení, tak jsme se rozhodli, že ten klimakemp uděláme taky. Vlastně teďka jenom vám ještě krátce řeknu něco o nás, jakoby, co se dá, jak jako fungujeme, jak pracujeme, co jsme zač, to se dá vyčíst z toho manifestu. Jak jsem říkal, hlásíme se naším cílem prvotním je zažadění tzv. Klimatické spravedlnosti. Klimatická spravedlnost v podstatě hovoří o tom, že ne, že jako bohaté státy severu, a my tady jako naším životním způsobem a tím, že jako spalujeme prostě uhlí a to tak máme jakože mnohem větší podíl na změnách klimatu než třeba země chudého jihu, které naopak zase mají, na ně ty změny klimatu dopadají nejvíc, ať už jako sucha, záplav a prostě těhle jako věcí. Takže my se hlásíme k solidaritě, k tomu, že jsme globální hnutí, že se jako propojujeme různě se skupinami po světě, teďka nejvíc jako v Evropě spolupracujeme, jsme součástí takzvané Climate Justice Action sítě, takže vlastně jsme navázáni na právě ty Němce z Ende Gelände, Holanďany, Skoderot a podobně. A co se týče toho, jak fungujeme co děláme, tak my se vlastně fungujeme nehierarchicky na principech nehierarchického fungování, takže pořádáme pravidelné pléna, kam vás určitě rádi pozvem. Teďka nejbližší plénu bude, myslím, o víkendu 17. a 18. března. Ještě nevíme, kde to bude, ale když budete sledovat naše stránky nebo náš Facebook, tak si to dozvíte. Budeme rádi, když přijdete a vlastně snažíme se vtáhnout vlastně ty lidi do toho hnutí, aby zároveň jejich hlas v tom nějak jako zazněl a byl slyšet. Takže fungujeme nehierarchicky, hlásíme se k nenásilí. A to vlastně na všech jako živých bytostech, ať už lidských nebo v podstatě zvířecích, což je vlastně to, že jako fungujeme na principech veganství, hlásíme se k přímé akci, chceme dělat vlastně radikální politiku, a což je vlastně na přímá akce v podstatě není jenom to, že jako vlezeme do dolů a zablokujeme rypadla, aby fungovala, ale je to i vlastně ten způsob toho jak jako fungujeme, že fungujeme nehierarchicky, že vlastně že jako s naší činností a praxí, kterou děláme, tak vlastně chceme už předjímat ten svět tak, jak by měl vypadat podle nás. A to už jsem říkal, ale ještě se hlásíme k té udržitelnosti, to znamená, že vlastně nechceme o té udržitelné ekosociální společnosti jenom mluvit, ale že tak vlastně i se snažíme žít, což šlo vidět na tom klimakempu, že
v podstatě ten klimakemp je postavený na všech těchto principech, to znamená, funguje nehierarchicky, pořádají se tam pravidelná pléna, lidi se zapojují do činnosti toho kempu od vaření po prostě uklízení a čištění záchodu, což je taková oblíbená činnost, nejmíň asi. A zároveň tam vy jakože si samozřejmě třídíme tam odpad, jíme vegansky, vyrábíme tu elektřinu, kterou tam jako spotřebujeme, tak přímo vyrobíme na místě pomocí vlastně obnovitelných zdrojů a takhle. A teďka ten, co bych ještě mohl říct dál, teda, můžeš tam hodit ten... A jo, takže co se bude dít na tom letošním klimakempu, takže určitě zase bude to 5 dní od 27. jak už jsem říkal, 27. června do 1. července. A vlastně ty první 3 dny většinou bývají jakože ty přednášky, různé workshopy, můžeš další slide? Přednášky, workshopy a prostě tam se dozvíte hrozně moc jako zajímavých informací, poznáte hrozně moc nových lidí. A potom bude takzvaný akční víkend, během kterého my vlastně děláme jednak nějaké jako legální akce, to znamená demonstrace, co jste viděli, vlastně ten pochod, to byl v tom dokumentu, to byl pochod podél hranicí limitů těžby na dole ČSA. A kromě toho ale i děláme nelegální, ale legitimní akce, které jsou vlastně, to je přímá akce, nikoho do toho nenutíme samozřejmě a zároveň jako má ta akce, i ta samotná akce je založena na těch principech nehierarchie, že vytváříme takzvané afinitní skupiny, každý má svého buddies a tak, takže i když jako je to třeba nějaká jako radikální akce, tak v podstatě v tom se lidi cítí dobře, nebo jako by měli se cítit dobře až do momentu, kdy vás začne vytrhovat policajt a tak. Takže tam bude vlastně o víkendu ten akční víkend, během kterého my budeme právě dělat ty jako demonstrace a bude tam zároveň tam bude i nějaká ta přímá akce, takže ten level zapojení do toho si vlastně můžete určit sami od toho, že třeba zůstanete v kempu a budete pomáhat jeho chodu, nebo se zúčastníte jenom legální demonstrace, nebo prostě půjdete přímo do přímé akce, nebo zůstanete v kempu a pak budete pomáhat dostávat lidi z policejních stanic zpátky na kemp a podobně. To je ta možnost jako těch zapojení je velké množství. Můžeš, co tam máme dál v tom? Máme tam něco ještě? Jo, jak jsem říkal, nemám to připravené tím, že ten kolega náš onemocněl, takže já tady tak trochu vařím z vody, tak možná už asi nechám dotazy na vás, jestli vás něco zajímá už o té odborné části, které se pokusíme vám nějak odpovědět, nebo jestli k tomu klimakempu a k našemu fungování nebo na cokoliv. Já se pak snad chytnu a budu vám vyprávět dál. Kromě toho teda, že jsme dělali ten klimakem, tak jsme se letos opět zapojili do akcí Ende Gelände, které byly v Německu a byli jsme vlastně na 2 akcích. Oni dělají taky klimakempy v Poríní, což je největší uhelná oblast vůbec v Evropě, v německé Poríní. A tam jsme se zapojili jednak v létě, jsme tam byli přímo na tom kempu jejich a se tam poznávat s něma a tehdy tam se zapojilo, myslím, 3000 lidí do těch akcí, do těch akcí občanské neposlušnosti a byli jsme i letos loni na podzim, v listopadu, jsme se zapojili do největší blokády dolu Hambach, což je jako nejhlubší důl a jeden z největších tady v Evropě vůbec. A tam to se zúčastnilo 4,5 tisíce lidí, takže budeme rádi, když se v Česku, jako loni se nám podařilo zmobilizovat na ten kemp 300 lidí, a 150 z nich se jakoby zapojilo do té akce občanské neposlušnosti. Letos bychom to chtěli aspoň zdvojnásobit ten počet lidí, takže budeme moc rádi, když přijedete a budete s náma v tom kempu fungovat, žít 5 dnů a určitě se jako naučíte spoustu věcí, poznáte, jak to funguje a můžete udělat něco proti vlastně tomu, aby se nadále prohlubovaly problémy spojené se změnami klimatu. Já se tam vlastně asi kolegyně, když jsem mluvila o té potravinové bezpečnosti, ta potravinová bezpečnost, jako já chápu ten koncept, ale moc nerozumím tomu, jakým způsobem
způsobem, kdo to bude dělat, kdo na to bude přispívat a jakým způsobem to bude fungovat. Takže jsem to mohla rozvíct, to mě celkem zaujalo. To je taková výzva a asi by bylo dobré zeptat se někoho, kdo je v tom fakt opravdu odborník, což by asi věděl ten kolega a já bych nerada teď to tady jakoby vymýšlela si a ty informace bohužel jako nemám přesné, takže jako můžeme mu zkusit zavolat. Jakože kdo to přesně bude dělat, kdo to bude platit, jak to bude fungovat, jako jak ten systém prostě bude, to fakt jako netuším. To už je právě jako zásadní, jako v zatím v dnešní době máme spoustu jako projektů, ale bych tam prostě čelal přes OSN, další organizace, ale jako se neuvěřitelný peníze jako různé kampaní, vlastně, když se to vypadá, tak je potřebný se tam dováží v té zemi, ale jako problém asi v té distribuci a všechno to vláda. Takže pokud jako mluvíme o nějakém zabezpečení, tak jako to asi nebude dosavadní, když jsme nějak komunikovali s těma vládama a naše historická zkušenost je taková, že ty vlády to skvěle použili to například na financování vlastní vody, kampaně a tak dále. Takže mě se jako zajímalo, jak ten reálný, jakoby, ta reálná politika, která zatím je. Jo? Takže ono nechci to říct, ale prostě jako CZ, tak to má to nic. Ale jak chápu, že se nejmenší člověk, tak Já to zkusím tak na první dobrou, že vlastně jedním z těch našich cílů deklarovaných v oblasti té energetiky je takzvaná jako decentralizace vlastně těch zdrojů, že když vlastně ty uhelné elektrárny a doly k tomu, abyste je spravovali, tak potřebujete nějaký jako mocenský aparát, který vlastně musí vlastnit nějaký jako oligarcha, bohatý člověk nebo stát a vlastně ty obnovitelné zdroje umožňují tu decentralizaci, protože to není jakoby tak složité jako spravovat a fungovat s něma. Já myslím, že v tou potravinovou bezpečností to do určité míry funguje jakože dost podobně, že v podstatě jeden z jako základních principů, který je také vlastně jako lokálnost, že v podstatě my jako můžeme pracovat na tom, aby v podstatě ty potraviny se jako nepřevážely prostě celosvětově, ale skonzumovaly se přímo někde na místě nebo blízko místa, kde se jako vytvářejí, kde prostě vznikají a podobně. A to se dá dělat jako různými způsoby od nějakých jakože politických prostě subvencí a upřednostnění vlastně těch lokálních výrobců a podobně po jako nějaké přísnější regulace prostě jako trhu a těch jako velkých firm, které nejvíc jako vydělávají na tom na tom potravinářství, ať je to Monsanto nebo podobně. Takže já říkám pár tak na první dobrou, a když tak ti dám číslo na Luboše, o to vám můžeme zavolat. Ještě nějaký dotaz máte? Každopádně Nahára. Co znamená, jestli teda nechcete jako v souvislosti s tím, co říkáte prezentaci, že vlastně svým způsobem určitý vývoj jsou i biopaliva. Jestli se říkala na plán. Jestli nechcete jako časem nějak bojovat i proti biopalivu. Já jsem viděl studii nějakou, která říká, že pomocí biopaliv se dají pohánět i letecká doprava, ale pokud bychom chtěli leteckou dopravu převést na biopaliva, tak by tady mohlo žít třeba jenom 4 miliardy lidí. Takže si myslím, že jako to je vážný problém a myslím, že jako nějak už moc nevím, jestli existuje nějaká jako ekologická organizace, která biopaliva považuje za v podstatě za nějaký jako legitimní nástroj, který jako může přispět k nějaké jako hlubší ekologické změně, protože jako my často, když máme ten slogan změňme systém, ne klima, tak to v podstatě znamená, že my chceme nějakou jakože širší systémovou změnu, což je v podstatě i třeba v dopravě, že jako prostě ve společnosti, které chceme žít a která se zbaví fosilních paliv a to, tak v podstatě je větší důraz na nějakou jako veřejnou dopravu a v podstatě na ta jakože mobilita funguje úplně jinak než v podstatě dneska na autech a podobně, takže já si myslím, že ty biopaliva v tomhle nejsou jakože do toho nějak jako zařaditelné a v podstatě
jestli budeme někdy dělat něco proti biopalivům, jako dělal bych to hrozně rád, protože tak, aby jsme protestovali proti biopalivům, tak by to znamenalo, že už nebudou fosilní paliva a budeme to protestovat proti biopalivům, takže já bych to rád někdy dělal. Opravdu. Či někoho něco zajímá? Možná to budeme vědět. Jestli ne, a možná, jestli se náhodou jsme vás nějak zaujali nebo tak, tak se nás můžete najít na stránkách www.limitysmemy.cz, najdete nás na Facebooku Limity jsme my, najdete nás, myslím, že i na Twitteru, ale ten tak nějak jakože docela zanedbáváme, myslím, že máme i Instagram, to taky vede jeden náš člen kolektivu. A budeme moc rádi, když přijdete 17. až o víkendu 17. a 18. na plénum a zapojíte se, můžete se vlastně zapojit do čehokoliv. My fungujeme. Takže máme jako to centrální rozhodovací plénum, které deleguje různé pracovní skupiny, které se věnují vlastně všem možným činnostem. Od třeba můžete se tak, že vlastně můžete u nás uplatnit něco, co chcete jako sami rozvíjet, co vás baví a co byste jako chtěli, čím byste chtěli přispět. Máme prostě skupiny jako komunikace, to znamená, jsou komunikační skupiny, které vytváří naše materiály, vytváří prostě ty letáky, třeba co jsem vám tady rozdával. Máme mobilizační skupinu, kterou koordinuje Dáša, a ta vlastně dělá to, že vlastně ty materiály roznáší, pořádá přednášky a vlastně snaží se na ten kemp kam dostat lidi. Máme i logistickou skupinu, která jakoby zaopatřuje logisticky celý ten kemp. Máme různé jakože to, takže zase ta úroveň zapojení toho, jak se můžete do té organizace zapojit a přispět té systémové celospolečenské změně, tak vlastně záleží na vás. Takže my už vás tady nebudeme trápit a kdybyste měli nějaké dotazy, tak my tady ještě budeme. Máme tam tak benefiční stánek, kde máme jídlo, můžete nám si dát nějaké jídlo, máme tam polívku, nějaké ještě další věci a můžete nám třeba i přispět na organizaci toho klimakempu, protože to stojí nemalé peníze. A určitě, kdybyste měli nějaké dotazy, tak se nás tady někde odchytněte a rádi vám to sdělíme i tak. Děkujeme.